já vzpomínám a rád se vracívám. Víc než dřív na místa, která znám, mé srdce svírá to, zas bych si přál z byrokrát, co mám. Tam, kde dříve vonival dřes, tam, kde krásně šumíval les, tam já, kde býval mlad, vzpomínám jen na to dnes. Šťastný chodíme, vzpomínky se stále vracejí. Dívám se a víme, že ten čas už nevrátím. Zde jsem si hrál jak malý král, vím, to už je dávno sené. Dovolte mi přivítat vás na zámku Zbyroch, na místě mimořádném svojí historií prastarou i nedávnou, svou architekturou, osobnostmi a v neposlední řadě také lokalitou. Zde stojíme u zámecké brány při vstupu do anglického parku, který celý prostor zámku uvozuje. Park je poměrně rozlehlý, čítá více než 60 hektarů. Po celou druhou polovinu minulého století bylo toto místo, a je potřeba říci, bohužel, veřejnosti přísně uzavřeno z důvodu působení Československé lidové armády. Teprve v posledních letech se zámek s novým majitelem a po nákladné rekonstrukci plně otevírá veřejnosti. Jednou z pozoruhodností zámku je jeho vinice, která zde byla založena už za renesance v době, kdy hrad vlastnil císař Rudolf II. S přestávkami tady byla pěstována až do 20. století, kdy zámek vlastnili Colorado Mansfieldové, ovšem zanikla působením armád, ale péčí současného majitele byla opět na tom samém místě a budovy jsou obnovena na jaře roku 2011, takže momentálně je to 7 a skoro půl roku, co tu opět pěstujeme vinou révu. Nachází se zde asi 2000 hlav vína, samozřejmě na jižním svahu, a tyto hlavy bychom mohli rozdělit na 4 odrůdy. Jedná se o Riesling Rýnský, je tady Rulandské modré, Tramín červený a také Solaris. Terasy v italském stylu jsou jednou z krásných součástí našeho zámeckého parku, byly plně obnoveny po odchodu vojáků na počátku nového tisíciletí a leží pod jižním křídlem zámku, které si nechal budovat v renesanci Rudolf II. Jako obytnou část. A úplně na konci vidíme těleso Muchova sálu, tedy onoho sálu, kde Alfons Mucha maloval svoji slavnou slovanskou epopej. Stojíme pod jižním křídlem zámku a můžeme si všimnout pozoruhodné skutečnosti, že ačkoliv ten palác je označován jako jednopatrový, má ve skutečnosti 5 podlaží. Jedno se nachází hned nad skalkou, tam máme podzemní prostory, další zamřižovaná okna vedou do hodovních síní. Nad tím máme kulatá okýnka, tak vložené mezipatro, kde bývaly psince, jezdil se na hony. Nad tím máme okna výstavních prostor a úplně nahoře jsou podkrovní okna od hotelových pokojů. Zámeckým areálem vás provede i naučná stezka, která vede kolem celého objektu, a najdete na ní takovéto dřevěné knihy, ve kterých se sice nedá listovat, ale ve kterých se dočtete spoustu informací jednak o vývoji zámku jako takového, ale také lesoparku, a dočtete se také od různých dřevin, které tady máme až od doby renesanční. Mezi nejstarší stromy našeho parku patří tisy červené. Jedná se o pozoruhodné dřeviny, jeden z nich máme před námi. Tento konkrétně tady roste od renesance, pamatuje ještě dobu císaře Rudolfa II. Stromy v našem parku přibývají i nyní, a to díky svatbám, které tu pořádáme. Takovou tradicí je, že novomanželé si tady vysadí svůj vlastní strom. Tady před jedním stojíme, vidíme tam symbolické datum svatby 7.7. Sedmička je šťastné číslo. Hezkou připomínkou dávné minulosti Zbyrohu jsou půdorysy někdejších dělových věží, které tady stojí na nárožích zámku. Do vůbec nejstarší stavební fáze hradu spadá těleso hlavního paláce,
jehož základy sahají do přelomu 12. a 13. století. Hrad tehdy založili patrně Sulislavci, kteří se jako první uvádějí s přídomkem ze Zbirohu, a tím se Zbiroh stal pravděpodobně nejstarším šlechtickým manským hradem na českém území. Palác byl poté přestavěn goticky, v této podobě ho vidíme i dneska, vidíme několik jeho podlaží a také skální podloží, do kterého byla stavba vystavěna. Vidíme tam také zajímavé stavební doplňky. Uprostřed paláce, zhruba v horních podlažích, se nachází kaple, jsou tam tři arkýře, ten úplně vlevo je z období rané gotiky, a potom vzadu vykukuje takzvaný pravet, neboli gotická toaleta. Z tohoto místa vidíme krásný kontrast mezi původní hradní částí a novodobou částí zámeckou. Zbiroh tím, že po 8 století své historie byl stále živým zámkem, byl neustále přestavován, rekonstruován, tak se tu zachovaly jednotlivé etapy patrné do dneska, takže od románských a gotických základů můžeme postupovat přes renesanci, baroko až do 19. století, do doby novorenesance. Před vstupem do zámku bychom našli monumentální sousoší dvou lvů, které jaksi zámek chrání. Další dominantou zámku je monumentální vstupní portál ve výšce dvou podlaží. Vidíme tam také zajímavé sousoší, respektive dvě bysty andělů, které drží takové symboly srp a kladivo, což ale nemá spojitost s minulým režimem. Tady se ocitáme na prvním neboli zámeckém nádvoří, které po většinu své historie sloužilo jako hospodářský dvůr k původnímu hradu. Také od toho původního hradu bylo oddělené hlubokým a širokým příkopem. Nádvoří bylo v minulosti zaplněno různými hospodářskými budovami, byly většinou dřevěné, stávala tady kovárna, konírna, vinopalna, mlejn, byt správce a podobně, a celé bylo obehnané hradbami. Vůbec nejvýraznější stavební částí hradu Zbiroh je strážná věž, takzvaný Bergfried, neboli okrouhlá a samostatně stojící věž s výškou 20 metrů, která dominuje druhému hradnímu nádvoří. A věž samotná je dutá, přístup do ní byl z prvního patra paláce padacím mostem a sloužila pouze ve válečných letech jako strážná a útočišná věž, nikoliv tady obytná. Novostavbou u věže je přístavek, který obsahuje točité schodiště, je tady z 19. století a od té doby je možné se jim dostat do horních podlaží věže. Působivým prvkem je skála, která prorůstá až dovnitř hradního jádra. Tu ocenili nejenom původní majitelé hradu, ale i armády, které se vystřídaly ve 20. století, jak německá, tak československá. V buližníkovém masivu se totiž ve vysoké koncentraci vyskytují krystaly jaspisu. Jaspis je polodrahokam, který v tomto skupenství má zvláštní fyzikální účinky, totiž odráží a posiluje radiové vlny, což mělo velký dopad na radiolokátory, které sem byly umístěvány v době studené války zejména. Mezi nimi i ona slavná Tamara, díky níž byly ze Zbiroha sledovány radiostanice anebo letecký provoz nad Evropou v době druhé poloviny 20. století. Skutku mimořádným stavebním dílem na zámku Zbiroh je zdejší studna. Ta svým založením spadá patrně do raných fází existence hradu a se svojí hloubkou 163 metrů nemá v Evropě konkurenci. Vidíme na vodní hladinu, takže ve studně je voda, nicméně nepoužíváme ji. A za války naši, respektive německá armáda, studnu přepůlila falešným dnem, takže na vodu vidět nebylo. A na tomto dně při odchodu ze zámku zanechali spoustu materiálu, jako byly spisy, SS, zbraně a další předměty z druhé světové války. Naši vojáci následně studnu používali jako v podstatě bezdnou popelnici, takže vše zasypali a teprve při obnově zámku v letech 2005 až 2006 byla studna znovu čištěna a tyto předměty byly vytaženy. Perlou původní hradní části Zbirohu je její kaple. Základy kaple spadají až do románského období, o čem svědčí kamenný podstavec oltářní menzy. Původní kaple byla podstatně menší, skládala se z jedné lodi, ovšem byla rozšířena v 15. století do současné podoby tří lodní kaple s třemi závěry arkýře a oltáři, které vlastně stojí nad volným prostranstvím a vystupují za hranu hradní stěny. Kaple celá staletí sloužila jako farní kostel a konaly se různé liturgické obřady.
Za vojáků sloužila poté jako skladiště vojenského materiálu a znovu byla obnovena až v roce 2005 při otevření zámku a od té doby se tu opět konají například svatební obřady, křty nebo bohoslužby. Velmi působivý je průhled na boží okové vitráže naší hradní kaple. Hlavní reprezentační sál zámku Zbirok posloužil i jako ateliér slavnému sezesnímu malíři Alfonsi Muchovi, který tady strávil více než 18 let života a v tomto sále namaloval svoje slavné dílo Slovanská epopej. Před sebou vidíme i oponu, kterou vytvořil pro místní divadelní ochotníky ve Zbiroze za to, že mu tady členové ochotnického divadla pózovali a stali se tak předlohou pro postavy na plátna Slovanské epopeje. Prohlídku zámku Zbiroch zakončíme na jeho nejvyšším bodě, tedy na vrcholu strážné věže, odkud je překrásný výhled především na oblast někdejšího královského hvozdu Křivoklátsko dnešní chráněné krajinné oblasti. Je to území, které patří bývalým majitelům zámku Zbiroch, tedy rodině Coloradu Mansfieldu, dokonce osud vidíme jejich dům, který si tu postavili. Pod námi se rozkládá stejnojmenné město Zbiroch, které je rodištěm či bydlištěm mnoha známých osobností, mezi nimi i slavného romantického básníka Josefa Václava Sládka, jehož křišťálová studánka se nachází nedaleko odsud v hlubokém lese. Vidíme odsud také vrchol, za kterým je schovaný hrad Točník, nejbližší hrad směrem ku Praze a také kraj Českého krasu, kde se nachází další památky naší země, jako třeba hrad Karlštejn nebo Koněpruské jeskyně. Úplně za mnou potom jsou vrcholy brdských lesů, které donedávna sloužily jako vojenský újezd, kam veřejnost sesměla. Od roku 2016 jsou brdské lesy opět přístupné, takže celá tato oblast se stává významnou turistickou lokalitou.